Dámy a pánové, a naším prvním hostem je Zuzana Kronerová. Zuzanu Kronerovou na Slovensku jako herečku znají všichni, ale v Česku myslím taky všichni, protože vy hrajete v Česku velmi často. Ano, každej, mám to štěstí. Každej rok, no nemáte štěstí, jste tak dobrá, že si vás rádi berou a každý rok minimálně jeden, někdy i dva filmy, že jo? Jeden. A keď teraz pravdu povím, že mám roztočené dva. No. Tretí se chystá. No tak vidíte, to je úžasný. Čím si to vysvětlete vy? Tím štěstím. Ale musím říct, že mě zaujalo, vy jste někde řekla to, co já prožívám taky. Myslím si, že nejenom vy a já, hodně herců, ale málo kdo to zmiňuje, že jste před představením úplně grogy. Ano. To úplně. Mám já to samý. Vážně? No. A že vás lidi nabíjejí potom, když tam ano. Člověk... Ale má to i kolegyně Chýlková, jsem si všim, a víc herců a hereček, že... Když je představení od 7:30, tak já jsem v 7:30 zralej na to vody do nemocnice na resuscitaci. Úplně grogy. A vy to máte taky tak? Já mám strašnou potřebu spať. No taky. Já jsem příšerně ospala a prostě nechce se mi... No, možno, že raz prídem v pyžame, nevím, ale může se to stát. A zívání, že? Ano, zívání je únava, strašné něco. A po představení ako rybička. No to hodej, ano. To dlouho do noci potom. Ano, ano ve 3 v noci doma, že jo, ještě. No tak to je úděl herecký, asi ten je takovej. Na druhou stranu máte určitý unikát, když jsme u hereckého světa, vy jste 30 let šťastně vdaná, že jo? Ano, tuším, je to 30 rokov, ano. Gratuluju. A teraz jsem se zamyslela, či jsem manželovi gratulovala. Ale to už bylo začátkem roka, ano, gratulovala, dobře. Zabudám na všetky výročí a přiznám se. No ne, ale tak to je, v té herecké profesi je to obzvlášť, jak si chválihodný jubileum. No je. Přitom kolik člověk lidí potká. Někde jsem čet, to mě moc pobavilo, že jste měla někdy v období puberty trauma z toho, že máte tak velký nos, že jste uvažovala o sebevraždě. Ano. A co jste myslela, že bych měl dělat já teda? Ale vy máte velmi spisovný nos. Já mám spisovný. Spisovný, akurát. To mě ještě nikdo neřekl. Všetko to jde tak dohromady. Jo? Je to celkom harmonická tvár. No, ale já jsem nevěděla, že mám taký velký nos, kým jsem nepoužila druhé zrkadlo. A když jsem se pozrela z profilu, tak já jsem to předtím netušila. Takže to byly ty myšlenky na samovraždu, no. A vy jste z toho měla opravdu trauma? Strašné, jo? Ano. Jako vážný trauma? Ano. To já neměl, já vždycky jsem si říkal, naštěstí jsem pěkný. Ale já neměl to druhé zrcadlo, takže to byla ta klika. No a pak další věc, která mě ohromně překvapila, že vy jste nějak rybařila a chystáte se, že budete zase rybařit? Ano, chystám. No, nemala by som to velmi vykrikovat na verejnosti, čo keď sa to nepodarí. Ale tak začnem takovou ľahkou rybačkou. Na kapre, no, sedieť pri vode. Ste sa tomu kdysi venovala? Veľmi som sa venovala. Ja už ako trojročná som chytila pstruha, alebo lipňa, už sa nepamätám. Ono to bol trošku podvod, lebo otec, keď mu zabrala ryba, tak mi dal do ruky udicu, takže som mala pocit, že som rybu vytiahla. Ja okrem toho som chytala malé rybičky, to je veľmi ťažká rybačka. Okrem toho som vyťahovala dažďovky, žížaly zo zeme. Ano. Tie otec tam na ten háčik pripevnil ako návnadu. Takže až do 12 rokov ma to držalo a potom som objavila Radio Luxemburg a to strašne chrčalo a ja som si začala nahrávať na magnetofón Duo Sonet tie hity Beatles, Rolling Stone, no a potom... Pak už ryby prestali. Už tie ryby prestali. Otec bol sklamaný. Jo? Ano. Pan otec měl ohromne rád ryby, nebo ten rybolov? No tak on bol geniálny rybár, takže... Jo. A vy si teda myslíte, že byste potom, jak si se k tomu ještě vrátila, jako zkušená rybářka? Já bych se chcela k tomu vrátit a kdo žijem. No tak to je jasný. A pak jsem koukal, jste někde zmínila, že máte doma
50-letou želvu? 60-ročnou. Už je jí 60. Jo. Ano, už má 60. Počkejte, a vy máte teda celých 60 let? No vy ne, asi. Já nie. A jak jste ji získali? Můj manžel ji získal, keď mal 6 rokov, letoval v Bulharsku s mamičkou. A tam přišlo také děvčatko, tiež 6-ročné, a podávalo mu na ručičke takúto malou korytnačku a povedalo, že ta korytnačka má 6 rokov a že mu ju chce venovať jako darček. Že jim je stejně. Takže oni jsou spolužiaci s mojím manželom. Teda ta korytnačka on. No ne, ale počkejte, vy máte od té doby, pan manžel má teda? Má, ale musím na něho povedať, musím ho ohovoriť, že on tiež sa dostal do puberty a vtedy sa mu od nechcelo sa starať o korytnačku, tak ju posunul svojej tetičke do Olomouca. No a tetička, keď mala asi 85 rokov, tak povedala, snáď by sa vaše deti už mohli o ňu starať. Takže manžel, teraz je to vinahrádza, on ju krmí, leží na štyroch a krmí ju z ruky a no, ale strašne je dojatý. Ona teď spí, ne? Ona teď spinka a už je takáto. No ale kolik ona se tak dožívá? 120. 120? Ano. No, a máte... manžel hovorí našej dcere, že keď bude veľmi dobrá, takže zdedí korytnačku. No ale tam ten koncept pro ní to je na 3 generace skoro. No samozřejmě. Tak doufám, že děti jej nedají zahynuť. Alebo vnúčata, ještě jich nemám. Ale vy se o ní nemusíte moc starat, když někam jedete nebo tak, ne? Božel. Ale ano, no tak ona musí papať. No dobře, tak tam něco nasypete a jedete. Něco nasypeme, ale ona je taká slepá, že někdy si to ani nenajde. No, když je jí 60, tak má právo na to, že malinko nevidí. Ano, no. Ona je daleko zraka. Čiže vidí do diálky, takže tu paradajku musíte dať tak vzdialeně, tak daleko. A vtedy prostě se začne hrnout a... A myslíte, tak, že ona vás pozná po 60 letech? Ano, ano, pozná, jo. Pozná. Ale reaguje na zvuk. Aha. Dokonca ví aj po česky, lebo keď ju strážila moja svokra, tak ju volala, a keďže moja svokra je, Libuška je od Olomouca, takže s ňou hovorila po česky, tak jej hovorila Želvo a Želva. Tak to sa na ňu pozrela. Jo. A rozumie a počúva aj na meno korytnačka, ale meno nemá. Jo, ona nemá meno. Nemá meno, skúšali sme všelijaké, ale žiadne sa neujalo. A jí se říká teda doma korytnačko. Korytnačka. Korytnačka alebo želva. No a někdy jste ji museli někam stěhovat, ne? Ona vždycky je v bytě... My ju vozíme na chalupu a ona má strašně rada trávičku, strašně rada má ďatelinku, rebríček, všetky tyto zelené věci a vtedy uháňa za tou potravou a dvakrát sa mi aj ztratila. Já jsem byla tak na nervy, lebo jsem myslela, že bude rozvod. No. No ne, tak to věřím, manžel že... Manžel by to ťažko niesol. No, to věřím. Keď tak... už si ju aj až obľúbil až v takom vyšším věku. Pozdějším věku. No. Pozdějším, a jste taková fitness žena? Nie. Ne? Nie, ale jsem velký teoretik zdravého života. Jo? Teoreticky to mám všetko jasné, čo by som mala robiť. No ne, jestli máte doma nějaký ty stroje, ty umělý kola, chodníky nebo nějaké něco. Stroje tam jsou. Je tam ten bicykel a je jo. Tam také toto. Aha. To jsem neskúšala ještě. Vypadá to jako veslování, jak to ukazujete. Ano, ale... tak. Ano, ano. Ale čítala jsem raz v jednom článku, že skúmali 3 kategorie ľudí, že aké má cvičenie na nich účinky. Prvá kategória cvičila intenzívne, druhá kategória cvičila v duchu, teda si len predstavovali, že cvičia, a tretia kategória necvičila vôbec. Hádajte, ktorí boli na tom výborne. Tretí. Nie. Druhý? Výborně boli na tom ty, čo cvičili naozaj, a skvele, takisto skvele boli na tom ty, čo si to predstavovali. Takže ja ležím na gauči a predstavujem si, že cvičím. No a na druhou stranu, váš pan otec vlastně poměrně brzo divadla nechal, že jo? 60, dal výpověď, ano. Protože byl teda takovej tím raněnej, což se nedivím. Trošku raněný, ale statočný. Ale statočný. Ano. Chcel vlastně... prenechať miesto někomu mladému talentovanému. No, ale tak hrdě, jak si odešel a napsal, že když teda pro něj nic není. Ano. Jak si to dneska vysvětlujete? Já takový herce, jako byl váš pan otec. Já ho úplně chápem. No jeho jo, ale to, že najednou pro něj nebyla ta. To je asi otázka na někoho jiného. No tak jak si to vysvětlujete? Tak divadlo to je zložitý mechanismus alebo organismus a prostě no, jsou tam všaké tlaky a taky to bylo tou dobou, no. Ne?
Bolo to možno aj dobou, možno, že si iný kolega chcel zahrať tú postavu, čo mal hrať môj otec, ale viac už nepoviem. No tak dobře, dobře. Počula som. Ale ináč vás Kroneru, vás Kroneru, pokud jde o herectví, tak vás je plno na Slovensku, plno, že? Plno, ale môj bratanec Janko vždycky hovorieva, že nie sme klan, no, lebo nemáme medzi sebou režiséra. A řekněte mi, když obchod na Korze dostal Oscara, pamatujete si to z domova třeba? Ano. Jo? Pamätám. A co se odehrálo doma? No tak doma bola... Zavolal niekto, nebo no tak tenkrát sa moc nevolalo, nebolo čím kam, že? No, no samozrejme, nejak sme sa to dozvedeli, ale je pravda, že otec mal ísť toho Oscara prebrať spolu s režisérmi Kádarom Klosom a s pani Kaminskou, ale dokonca si dal ušiť asi, neviem koľko, 5 oblekov a zaplatil strašné peniaze. Mm. Na tie časy, myslím, 16 000 československých korún, takže fungl nové obleky, aby reprezentoval. Pricestoval lietadlom na ruzinské letisko do Prahy a tam ho čakal súdruh, nejaký významný súdruh z Filmexportu československého a povedal, pane Kronere, vy ste již v Americe byl, teď pojede soudružka Kadnošková. A otec tam zostal s tými kuframi, dobre, s tými oblekmi za tých 16 000 a neletel do Hollywoodu. Ale keď sa vracali tá delegácia, tak ich tam čakal a tešil sa. No ne, ale když se to dozvěděl, mě by zajímalo, jestli si pamatujete z domova, když dostal tu zprávu. To muselo být tak něco... Tak neviem, tak asi vyskočil, alebo spravil stojku. No ne, ale vy jste veľmi... nebola, nebo nepamatujete si to asi, doma? Asi ne, som nebola pri tom. Ja si říkám, jaký to ale muselo být. Ale pamätám sa, že mi hovorila vdova po autorovi scenára, pani Grossmanová, takú príhodu, že otec u nich bol v Prahe, keď bol napísaný scenár, ešte sa nezačalo nakrúcať. Ano. A že otcovi teda poslali a otec ešte si líhajúc, ešte zavolal na Laca Grossmana, scenaristu. Laco, cítim v kostiach, že to bude veľký film. I tak aj bolo. Měl dobrý cít, pán otec. Zuzana Kronerová.